Skat in pace. Vítám vás u nejnovšího dílu Page of Game Nostalgia, kde se díváme na moje osobní názory a nostalgické vzpomínání na hry novějšího i staršího data. Tentokrát jsem si připravil opět speciál a opět to bude na Assassin's Creed, budou to Eziovi nástupci. Začneme hned tam, kde jsme vlastně skončili, takže představíme si rok 2012, kdy přichází Assassin's Creed 3. Vymodlené třetí pokračování. No, svým způsobem ano i ne. Co tím myslím? Jak bylo i v minulém speciálu vlastně o Ubisoftu, tak ten na nás v tu dobu chrlil jedno pokračování ročně. Což dost hráčů přesytilo. A ty, kdo neměli rádi šviháka Ezia, tak to mohlo úplně odradit. Takže upoutávka, která předvedla míšence Connora v slušovém oblečku, jak se vrhá na rodokabátníky, byla docela fascinující. Hra se odehrává během americké války o nezávislost, takže jsme se mohli těšit na George Washingtona nebo bostonské ptíče. Hra začne za Hatchema, Kenway, a poté se děj přesune na právě Connora. Tvůrci si připravili nějaký novinky pro nás, třeba nový engine, Evil Next. Přineslo to i nové možnosti, ať už to bylo lovení zvěře, nebo nám předvedli trošku jinak udělané obchodování s různýma výrobkama a surovinama. Mohli jsme páčit zámky, mohlo se tam trošku jinak rychle cestovat. Samotná postava Connora byla napůl indiánsk jménem Hovku a napůl angličan po svém otci Hennetovi. Hatchenovi Kenway. A najednou ty hráči dostali to, co chtěli. Dostali jinýho asasína a objevil se zásadní problém a to byly celkem malý města. Prostě velkolepý scenérie, ať už to byl Akon, Damašek, Florencie, Benátky, Rým, Konstantinopol, nahradili malý města vybudovaný v novém světě. A teď nejde ani tolik o tu rozlohu těch měst, jako o tu velkolepost. Velkolepý katedrály a ohromný prostě hradby a to, co vlastně jsme byli zvyklí, tak nahradilo nově budované města, které měly tam nějaký kostelík, byly větší nebo menší, ale prostě nemohly vypadat tak, jak byli hráči zvyklí, protože to byla úplně jiná časová osa, úplně jiný kontinent, nový města, všechno tam jakoby zase začínalo. No, některý mise potom kladli ještě mnohem větší důraz na přesný průchod, tak jak se ho prostě vysnili tvůrci. Což hlavně u stealth misí působilo to, že jste měli prostě hodně úzké pole působnosti. Když jste se odklonili moc od toho, kudy se tak nějak předpokládal, že půjdete, pak vás někdo objevil a failo to, museli jste znova. Celkově i ten skok v čase z renesance tady do války o nezávislost byl docela velký. Ubisoft nám nechal vlastně v pozadí příběhu stále Desmonda. A hra si nevedla jako špatně, získávala převážně osmičková hodnocení. Z dalších novinek předvedla třeba Zimní krajinu, trošku nově zpracovaný pohyb. A nebo taky lezení po stromech, což vlastně bylo docela zásadní novinka. Protože dost často se trávili mimo města a Connor mohl právě lézt po těch stromech a odtamtud dělat ty své útoky. Já musím přiznat, že k trojce jsem se vlastně dostal až se zpožděním. Že jsem prostě neměl šanci hrát v roce 2012. Takže už jsem vlastně na porovnávání měl další díl, což byl Black Flag, který už trve spoustu jiných věcí. A ta trojka vlastně nebyla ten díl, který by mě přesvědčil, že tohle je to, co jsme chtěli od Ubisoftu. A tady prostě je zajímavý, když se to člověk podívá, že když se dívá na každý ten díl jednotlivě, tak vidí, jak vlastně v každém tom díle něco přidali a
někam tu hru se snažili posunout. A právě Assassin's Creed 3 docela dost určoval, jakým směrem se chtějí vydat. Ať to bylo ohledně pohybu, nebo i tím enginem. Ale byl vlastně první na tom Anvil Next. První, který se snažil něco změnit. A zvolil si docela jako razantní změny. Přesto se na ní rád zaspomínám občas. A určitě se vyplatí se aspoň vyzkoušet, pokud je možnost. Ale přece jenom musím uznat, že větší wow efekt na mě udělal ten čtvrtý díl, o kterém někdy příště. Takže vám děkuju, že jste shledli tohle video až sem. Doufám, že se vám líbilo. Samozřejmě, pokud jste to sehráli třetí díl a máte nějaké svoje názory, svoje vzpomínky, budu za ně jenom rád. Takže u nějakého dalšího dílu Page of Game Nostalgia. Zatím čus. And sure to end to your schemes. You sought to claim these lands for the Templars.